Patriku, moc vám gratuluju k výhře nad Švedem Ericssonem. Je to už vaše čtvrtá výhra na turnaji po třech kvalifikačních. Jak si zatím užíváte turnaj na spojích? Tak děkuji za gratulaci. Zatím se užívám určitě moc, protože hraju dobře, dobře servíru, celkově se cítím vlastně na kurtě dobře, takže určitě jsem spokojený. Po té mentální stránce pro mě hrozně fajn teď vyhrát prostě 3-4 zápasy po sobě, což jsem hrozně dlouho potřeboval. A dlouho právě jsem na to čekal, kdy víceméně se budu pohybovat do konce těch turnajů a tím pádem získávat nějaký sebevědomí, takže jsem určitě rád za to. Co dneska platilo na švédského tenistu? Tak dneska já jsem byl asi myslím, celkově lepší, jak ve výměnách, tak i na tom servisu, tak i na returnu, takže já jsem víceméně ten celý ten zápas řídil a jsem spokojený. Teď máte takové fajn období, nedávno jste s Andrew Paulsonem hráli finále na Challengeru v Ostravě. Jak moc nakopla právě ta Ostrava? Tak jak jsem říkal, u mě hraje roli každý vyhraný zápas, takže určitě nakopla a jsme za to rádi. Teď vás čeká ve druhém kole velká výzva, první nasazený Američan Kwiatkowski. Viděl jste třeba jeho včerejší zápas s Filipem Dudou? Neviděl jsem, vůbec nevím, jak vypadá, o koho jde, takže určitě se na něj s trenérem nějak připravíme a zkusíme myslet nějakou taktiku na něj.